česká gangsterka v rytmu rock'n'rollu Ondřeje Trojana s Ivanem Trojanem v hlavní roli Bouráka. Bourák jde do kin. Co můžete čekat? Pozvání DVTV přijali bratři Trojanové, producent a režisér Ondřej i herec Ivan. Pánové, vítejte v DVTV. Hezký den. Jste Bourák? Ani ne. Já se považuji spíš za introvertního člověka, možná když se mezi svýma a trošku se posilním alkoholem, tak pak se někdy bourákem stávám. Tak to asi jo. Bylo zajímavé vás přitom pozorovat. Ty pohyby, všechno. Jak dlouho trvá, než se to zautomatizuje? Že to vlastně potom působí tak jako normálně a přirozeně? Půl roku jsem trénoval s Markem Zelinkou. Nemyslím jen tanec, myslím úplně všechno. Když si zapalujete, když se hýbáte, když jste všechno. Se prostě najednou stal bourákem, k tanci se dostaneme. Jasně, jo takhle. No, nejsem opravář aut. Takže jste svářel. Svářel jsem, ale to jsem si vyzkoušel tak třeba 2 dny před natáčením, 3. A pak jsem si to trénoval na place ještě tam. A samozřejmě každý ten záběr trvá, než se to připraví, než se to točí, takže mám možnost si to znova vyzkoušet. Já se omlouvám, byl ten detail, při kterém právě různě, tak já jsem se zaměřovala na ty detaily, jak hýbnete rukama, jak si zapalujete, jak tohle dlouho trvá, než se to zautomatizuje. No, vlastně během toho natáčení si to zautomatizujete, hlavně brácha vždycky vybral určitý kousek toho, co dělám a ten jsem pak, to jsme pak cizelovali, až to nějak vypadalo přirozeně, ale je pravda, že buď to jsem v tom filmu tancoval, nebo jsem pořád pracoval s nějakým předmětem, já jsem téměř neměl žádný normální dialog, takže pořád jsem byl, vlastně jsem něco měl v ruce, něco jsem u toho dělal. A jinak jste manuálně zručný? Právě, že vůbec ne. A když nemáte čas na přípravu, jste nervák? Jsem. Já jsem právě, abych nebyl nervák, tak jsem až takový prudič v té pečlivosti předtím, než do toho, než začneme natáčet. No a měl jste tedy čas se připravit, nebo ho bylo méně, nervačil jste? Bylo ho méně, protože do toho jsem točil film s Agněškou Holland. Brácha měl roztočený už kus tohohle toho filmu Prázdniny, Ondra měl festival ve Slavonické a tak možná bylo toho času míň, nebyl to takový komfort, jak jsme si asi oba přáli, ale nakonec jsme věděli, že jdeme do určitého punku a že prostě do toho musíme jít takhle. S tímhle pánem, shodou okolností, tedy vaším bratrem, je to asi nejistotu, ne? Myslíte? Já nevím. Přijde mi to tak. Aspoň ten výsledný efekt díky vám dvěma tak vypadá. Já myslím, že my jsme docela dost rozdílní letory a tím, že jsme od sebe 4,5 roku, tak jsme se vždycky tak nějak štendrovali, už jako děti. A každý jsme vlastně si našli svoje místo a to, co jsme dosáhli v životě, nějakou trochu jinou cestou. A to pak vlastně vede i k tomu, že volíte nějaký pracovní postupy, které když jako jsou trochu jako rozdílný, tak jsme se museli pak vlastně i na place nějakou chvilku hledat, jako aby jsme vlastně... Ale nehádali jste se? No, docela jsme se občas i hádali, ale ono to bylo k věci, ono vlastně někdy vlastně muselo... Vznikal, když točíte film, ono máte na to na všechno hodně málo času a není na tom place už čas jako některé věci řešit moc diplomaticky, takže někdy jako došlo i na to, že jsme si to museli vyříkat nějak třeba i nahlas a vlastně i před štábem, ale to bylo v takovém začátku a když jsme se pak oťukali, tak jako to šlo líp, ale ta otázka s tím časem nás vedla i k úvahám, jestli vlastně ten rok, teda to natáčení o půl roku neposunout, což jsme ale zjistili, že vlastně by bylo pro nás prouba ještě horší a navíc brácha už na jaře tam měl zase tolik závazků, že jsme do toho museli jít střemhlav. Nějaké věci z dětství se vám vyjevovaly při té práci? To důležité je říct, že když jsme se štengrovali jako děti, tak většinou ten výsledek byl takovej, že buď to měl pravdu Ondra a objektivně, nebo pravdu neměl, ale byl silnější starší. Že? Takže já si myslím, měl zase pravdu. Takže měl zase pravdu. A myslím si, že tohleto přeci jenom nějak... My jsme se při práci potkali akorát u Žilar, ale to bylo jenom tak chvilinku a vlastně na to byl čas, na ty naše věci, co jsme tam dělali, takže to bylo úplně pohodový. Jako jo.
Tady si myslím, že ty křivdy z dětství se občas, nebo respektive ten Ondrův pohled na mě jako na toho mladšího bratra, který se musí nějakým způsobem usměrňovávat a tak to si myslím, že občas zafungovalo. Ale já k němu mám respekt v mnohých věcech, mi on otevřel brány do jiných světů jako mladšímu bratrovi, ať je to hudba nebo politika a tak dále. Takže to zase jako to já k němu respekt mám.